Ahoj, přátelé, máme tady zpátky Foresta, vítejte zpět, další epizoda. Já tady furt stál, tak nějak si kutím to svoje, postupuju v progresu, samozřejmě daří se chvílima, místama hůře, místama celkem lépe. Jsme tu aktuálně 20. den, takže takhle jubil 21. Dobře, navigace klame jak blázen, říkal 20. Hele, takže spajky, jasná věc, to jsem si tady tak nějak vytunil a vychytal, cítím se tu naprosto bezpečně a klidně. No a tady už si samozřejmě konstruju svoji první srub, který dneska bych chtěl už teda vyhnat konečně vejš a už jako vlastně trošku udělat protest. Vítejte, hledejte si něco dobrýho, jdeme a dneska určitě, aby jsme nebyli furt zase tady, tak musíme se někam podívat, hele, tam Boris on chodí, ale jak říkám, tady je to v klidu, já si to občas takhle hele pobuším tím svým, mám to teď zbytečně, já to dělal, ale takhle si to takhle jako vždycky poupravím, tak zlehínka, konkrétně tamhle ta část, ta si o to úplně říká, nechtěl bych tady provokovat tohohle borca, a když si to hezky poklepe, žele, ono se ti to hezky, tak. Hezky se ti to spraví a borec neví. No, já musím teda jít kácet, nebo jet. No, vydal bych se na nějakým člunu. Kevine, jasná volba. Ty. No, pauza, žádná pauzička. Follow me. Tak, přesně. Dobrá, a jdem. Já si vemu sekérs a musíme tady nahnat spousta kládic. Jasná volbica. Protože dneska to tam chci vyhnout, už se chci trošku zabídlit, 20. den přece, že to je furt prší a sněží. No a vyrazit dneska kempy a já nevím, no já bych možná mohl pro ten přístroj, ale že bych ty mutantata chtěl úplně dráždit, se říct nedá. Zatím tu mám celkem klid a nemám to hlavně zabezpečení na žádný brutální útok, no, jako pozor. Já to, že mám hlad, doplnil jsem si zásoby, jak jsem avizoval minulou epizodu. Takže jsem v klidu. Dám si míl. No vidá, a jsem na tom hned. Nějaké ty pírka, hele, můžeme zkombinovat s kamínkama a udělat si klidně i třeba takový šípy, který se nám určitě zjídou. Ty kameny vůbec nejsou špatný náhodou, btv. Nic, já jdu kácet, srandičky. A v letě se to zase, já počítám, že dneska tak 3-4 dny zase zabiju. Ale chtěl bych tam mít aspoň nějaký něco už, aby jsem si tam mohl třeba aspoň udělat sušák na jídlo a dát si tam nějaký to jídlo, který občas seženu a nekazilo se mi to furt v inventáři. On přece jenom furt si chodit dolů jako tam do těch bedínek, ono taky, že jo, za chvíli mi to i vypnou a opraví a budu mít pohé. Jde o to, že už vyšel i taky patch, on už vyšel nějak, myslím, nějak současně na konci minulý epizody. Konkrétně hodně se to změnilo, přidali tam nějaký věci, hele, máme tu binokulár, by se tu dal najít a tak dále, hodně věcí nových, relativně, nějaký ten skluzák, skydiving, nebo jak se to jmenuje, klády taky, že ho změnili, to už bylo vidět, myslím, i v minulý epizodě, ke konci ve střihu, je to teda, bych řekl, možná, no nehorší, je to pomalejší, když tam nějaký kamen, tak se to dokonce i zastaví, takže nevím, jestli to funguje úplně lépe, každopádně už se to nechová jako hopík. Takže to, přibylo tam spousta oprav, jako moc tam úplně nepřibylo věcí, co se obsahu týče, měl by tam být nějaký boss fight v tom potravinovém bunkru, psali, nevím teda, kde je potravinový bunkr. Mohli bychom se tam taky zkusit podívat, já si myslím, že to je ten, jak je tam ta 3D tiskárna. Tak tam by měl být nějaký možná i boss fight prý, tak to by mě docela zajímalo, možná na první den, jakoby, že bychom zkusili se tam podívat, výzvica, a já nevím, jo, tam psali v potravinovém bunkru. Ano, ale kde je potravinový bunkr? To vám jakoby takhle úplně z jistotou neřeknu, ale tak který by to mohl být z těch bunkrů, co jsme navštívili? No buď ten, jak tam jedli, jak tam bylo to sushi a to. Každopádně oba by měly být na navigaci, odsaď teda celkem daleko. Ale takže bychom si udělali dneska okružní zase cestu, ale tak to už bych chtěl opravdu, teda když už bych takhle vyrazil, tak bych to aspoň fakt vzal pak s tou jeskyní a... A jo, už ho tady máme, zabijáka, Péťu. Péťo, nech mě. Bude tě to zbytečně bolet. No tak, takový těsnoty mi nemůžeš dělat. Ty kokso, když mu to zčíslo plešku. Tak já to vystřihnu. A nech hlavně Kilvina káce, ty psychopate. Ty kokso, tohle mě nebaví. Ale jim můj hned, ať se nestane.
No, těch pírek to bude chtít víc. A zlepšit tu mužku, aby to chtěl taky ten terčík a trošku taky potrénovat, ne? Další věc je taky důležitý si uvědomit, co mě vypeklo, že se despavnujou klády, když si to uloží. Já jsem si takhle naházel klády totiž na přehradu. S tím, že si to uložím pro zíravě a začnu natáčet, abych tam měl připravený klády. Tak jsem učinil, ale po prvním úvodních slovech vítejte u nové epizody a otočení se směrem přehradě a zjištění, že tam není ani jedna. Tak jsem to musel trošku změnit plány a začít nahrávat takhle. Já jsem tam naházel kvantum. Kam byl kvantum? No prostě na epizodku, abych tam měl třeba řeknu 20-30 klád. Tak jsem tam měl pod přehradou, uložil jsem si to, vyjel jsem do menu, hele, dal jsem si kafíčko, načet jsem si to a tradá, 30 klád pitli. A Kelvin se tam vesele smál dál. Zabíjá. No nic, tak jdem na to, než bude tma. Klády už nám připlouvají, já tady udělám dveře stupně nějaký. Tyhle, postupuji dobře, ale tak budeme mít obrys. Jižním se tady líbí, evidentně. Říká, že je to tu celkem cool. No a tady si udělám, ani sám nevím, nějakou cestu sem. Nic, ještě bych teda něco tady nazbíral. Přece materiálu je tady spotřeba, koukám velká. Tak to ještě trošku vyladíme, doladíme, poladíme, tak já ještě jdu za Kevinem. Jestli náhodou tam něco ještě. Já už tam zase běhají, ne, to je Kevin. Nejvíc časy z nich udělal asi ohníček v burcu. Je tu přece jen víc než dost. Já bych chtěl udělat aspoň tady základy. Schody bude taky důležité dát. Schody budou taky hodně důležitý. Já Kelvinovi dávám, ať mi sežene klády a dávám je na... Dobře ty Kelvin, ne? A on nebude krást a bude mi je dávat nahoru, protože on... To je pomocný panečku. Ale schody budou muset být, ale kde je tady jednoznačně. Bum. Jup. Ne, teď tady jsme to udělali jaký špatně. Bum. Bum. No, to bude takové, trošku budu muset improvizovat. Počkej, tak musím teda dát nějaký. Jup, jup. Ač ne, máme tu další krásné ráno, já jsem to musel trošku v noci překopal. Jsem to nechtěl natáčet, protože v té tmě je fakt tady pendrek vidět, schody jsem zapomněl. Ono to s nima není tak jednoduchý, jak jsem si myslel, že jsem musel trošku stěnu tady překopat. Ale už jsem se chytil, takže to dáme ještě spolu tady dohromady, no a dneska asi vyrazíme. Schody by měly být teda přibližně zde, v těchto místech, já jsem je chtěl mít trošku u dveří, ale tam mi to prostě nevyšlo, tam musí být ta podpěra, že z boku. Jinak je tam prostě nedáš, dead logic. To znamená, já to takhle... Tak, no. Jsem to tam viděl, kde to tady, tak. A teď bych měl dát jednoduše schody podle těchhletěch půlek. Šup, a natočit. Jop, ne, tak jsem dal rampu, znovu. Teď jsou tam schody. Teda se, jak to bude tady, s tímhle. Tady je prostě problém zasadit schody do zdí, no tam nemůžeš jako, ne, je to těžké. Takže tady pak tu díru potom těžko jako něčím vyplníš, jo. No. Další kuma to nejde, tady ty už jo, na tyhle zapracovali, ale... Tak to bych musel dát ještě jeden sloup. Mohl bys to rozšířit, jo, trošku, no, už to bude takový, jo. Už to nebude ono prostě, no, ty se tam asi větší nechám dír. Já tady chci mít ten prostor na ty dva.
No, ty skvěry by asi mohly takhle fungovat, no, aspoň budou schovaný a nebude to vypadat tak, tak zrůdně. Jasně. Tak to já se zase, no, trošku bude asi haprovat to, že ta podlaha... Ježiš, vrať to. Tady statečně se je to bude, ale my to zvládneme, ještě si to trošku zdržel zase víc, ale tam ty schody mě tam trošku zlobí, no. Jo, na dva to není, na tři lichý počet, tak by tam byly krásně. Nedošlo mi, schovám je tam vzadu, nějaký mi došlo, jsem mohl potočit směr na tu rampu, ale tak co už, no. Kanibalové stále běhají, střílí se, všechno to žije. A tady jsem to trošku chtěl udělat malinko a chci se dostat ještě na podlahu, jestli mi to tam prostě bude vycházet. Nedá mi to. Nechci opustit bydlení, dokud si budu mít nějakou jistotu, jak to bude fungovat ti. Čumne, když někdo se sbírá odsaď a bere mi to a čumne. Čumne, to veme a... Je zabiják. Pane se to nahoru. Takhle se dělá, nahodím. Tak počkej, tady to já musím... ...dělat nějak stropí, ale... Ty víny, ty mi to zvě... Ty kokso, jaký tam mordujou. Dobře oni. A ještě já si naběhnu spajky, dobře já. Širší, že si za rámeček nedáte tohle. Vás dobíjí jak ratli. Se mi to nelíbí moc asi ta moje stavba. Kolik je hodin? 11, mám ještě spoustu času. Pojď ty amatére. Práskám ti jak psa. Takovou výhrozu, víš? Dobře, pojď tady si naběhni, ne? Pojď ti... Ty koště, já tady vyplýtvám všechny. Spajky si nabíhat, to je radost. Taky by to chtělo poopravovat trošku, když se to se neřádí zdevastovali. No, takže tady to tak jako jak tak šak jako... Je tu. Co Kevin? Pojď, ne? Bolí to, viď? A bude to bolet ještě víc. Ustíle jeho psa. No asi musím říct tě nechtěle k léky, poslední. A pak bych musel vyrazit. Na lov. Jinak to bude špatný. Tak tady fungují ty podpěry, tady vlastně ty si to musíš vypodložit. Pokud chceš, aby si mohl, když tohle sundáš, tak to nebude držet. Můžu na dva ještě, jo? No, tak dva ještě prý asi, jo. Bum. A pak když tam víš něco širšího, tak tam musíš dát pod tom ty spěry. Na dva to asi funguje dobře. No, chci tu střechu. Doufám, že mi nechrastne. Bum. Tak to budu muset ještě řešit, no. Nevím sice jak ještě, ale nějak. Tady prostě musíme dostat podlahu chtě nechtě. Tak tady to funguje. Tak co klameš? Zádě. Jaj, a když jsem to dával, nefungoval, ani to na tom... Je, bez tak to šlo tady na tom kraji, no, tak ono by to bylo jedno asi, ale... Normálně klamou.
tady to zapodlažím, udělám si, chci si udělat ještě terasu, že jo, protože tady už to bude vyvýšen, tak tady můžu opatrojit trošku do strany. Tady musím ještě to samozřejmě, tady můj také okénko boční, no bože. Bože, tady si ještě stejně musím nějaký udělat, i když tady to bude spíš jako takový skladiště dole, takže tady to bude asi bez okén. Nahoře si udělám trošku kulturu. Ale tak dneska bych ukončil stavění a jdeme se podívat do toho potravinové banky nebo co a zkusíme to zase prozkoumat. Já si naučím nějaký zásoby a možná bych i pro ten přístroj potápěcí došel. Tady to si potom v offlineu třeba dodělám, plus ty spajky. Ty spajky hele považuji za naprosto dokonalou věc. V minulý epizodě dobrá obrana. Neprojdou přes to zatím, nevím jak mutanti nebo takový ty silnější. Samozřejmě on když do toho máchne tím kijem, tak taky jako pár rozbije, ale jakoby tři styky, že ho tam vrazit zpátky, tak není problém. Takže si troufnu říct, že si můžu tady dovolit jako něco postavit a že mi to snad vydrží, jo. Plus tohle bych chtěl ještě taky udělat dokola, už nám tady přibyly, že jo, brány a všechno. Takže tady to fakt furt dost, no. Počkej, já ještě teda tady zkusím. Tady to je prostě škoda, no. Čistě hypoteticky, ty když sem dáš podpěru, dal bych jí i semhle. Tak si myslím, nechci úplně kecat, tak si myslím, že bych tady tohle nemusel mít přesně tak. No, vlastně i tohle. Jo. Takhle fungují ty podpěry krásně. No, tak to si nechám takhle, hele, to považuji za naprosto dokonalý, tady ještě zahladím toto. Teda aspoň takhle to vypadá docela dobře. To je pěkné. Ještě můžeme tady takhle... No. Rožek, tak. Tohle je dobrý, no, škoda, že to nefunguje v tomhle tom opačném gardu. Ale vlastně teoreticky, no, kdyby jsem dal ten kůl, jakože tady to šlo, tak proč by to sakra práce nešlo tady? Já už jsem z toho úplně zblblej, tě. No to já to ještě potom zkusím offline předělat, no. Nebo předělat. Zkusím prostě vrazit sem... Nicméně tak to považuji za zdařilé dílo. A jdeme se někam podívat. Odsud by se dobře bude kušit a bránit ta blízka. No nějaká ziplina v budoucnu na nejbližší stromy. Jako únikový bod či východ, ale klidně i na druhou stranu tamhle, že jo, mít nějaký jako právě myslet věcí odsud ještě. Ale my se budeme zbytku epizody dneska procházet. Kolik je hodin? Kaj. No 4 hodiny, on se smráká brzo, on se ještě stavě dolů, já už nemám klády zase. Kevin, i když Kevin to tam celkem slušně zásobuje. Ne, mi šlo dneska o to patro. Udělat ty schody, což se tak nějak povedlo. Můžu to třeba ještě takhle vypodložit asi, že jo, ale to už jsou všechno takové... Jdem spát, já teda asi trapně začnu zase na pláži, protože tam zase bude samozřejmě zboží, že jo. A rybička, hele, jsem si ho dal usušit, udělám si nějaký ty šípy, protože těch taky není nikdy dosti. Tak ještě uděláme pár šípů, abych měl na cestu. Lana, vemu si asi brnění, ale to si nadám spíš až někde. U jeskyně nebo tak něco, až budu víc potřebovat. Chtěl jsem ještě teda dát nějaký pastice, ale já furt nevím teoreticky kam bych je dával. Takže tady oni mi zatím nikde úplně neběhají. A i tady mám ještě vzadu ten... No jinak jsem s tím ještě trošku v noci pohnul, ale zase jsem to nenatočil, protože v noci tady není zbýt, jak jsem tak asi 10 klást jsem přivez. A už mám rysu druhý patr, ale chci ho vytáhnout trošku i doprava, abych tady měl malinko lepší prostor. Ale to dobré, tohle jediné mě trošku štve, že se to tady prostě nedá nějakým způsobem zavřít, ale já si něco hodím jako stěhu, ale se bude klid. Tak, Edka, okna tam vlastně nedám, že spora to bude mít pevnost. A jdeme, já se najím, vyplývám poslední zásoby tady vody, jídla.
a musíme udělat úspěšný lov zase. Já je tady jsem si to, cože? To bude nějak rozbitý, je. Poťukám. Když napadla mě ještě jedna taková akoby věc, kterou bych asi nic neskazil, když bych si čistě teoreticky udělal aspoň jeden sklad, třeba na ty provazy jenom praštění, nic jiného, tady je skladiště a třeba tady tu polici, no, že bych si dal semhle, tady už se asi nic stavit nebudu zásadního. Co to chce? To, co ty chceš? Kelly ten tam sbírá bez tak sbíral celou noc, ty ne? Kládí. No, to je zabiják. Počkej, já jsem se provazí a nějaké věci odložit, já to vždycky čerpám třeba teď konkrétně asi půjdu k vodě, ale tam kopice provazů a už nemám kam dávat. Tak si je tady hezky vložím, já jich vzdělávám dost, že teď jsem brnění vůbec nepoužíval. Naštěstí. No, je, ještě mi zbyl tady kus nějakého pomyslného dřeva. Tak, hele, tady to takhle můžeš vyskládat pěkně. Konzervy sice fajn, ale já bych si představoval lana za mě. Jednoznačně. Bum, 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 bum. Baterek, těch je tam taky tolik, že co s baterkama. Tak, vyhač tam provazí. Baterky určitě. Šípy nechám. Léky, jídlo, nic, co bych tam mohl dát, už hodně nemám, herbáce. Dobré, tohle stačí, jenom ty lana hlavně, tu jsou. Aspoň takhle. To pak když tak nějak před to. A jdu. Uvidíme, co je na pláži, no ale bylo by to nějaké hutné zásoby, hlavně lana, já si pak asi to brnění. Přeci jen. Baterky. Celtica k ničemu. Tož tady nic není. A, lahvínka. Baterkola, léky jsou základ. Tak, léky si dej. Jídlo nemáš, vidět ještě, cokličky. Vyléčíme se. Zatím ještě teda proběhnu zbytek, druhou stranu. Kde jsou vracící, tamhle. Pojď, já tě seknu. Já tě seknu, ty rybáku. No, jsem tě seknul. No, mě šlo o ty pírka, mohl si odlítnout jinak. On když ještě rubeš, tak no, jestli ještě dostaneš. Pírka zdarma, jako bonus. Tak, provazí. Páska. Smysly, nesmysly. Léky ještě jedny, pojď. Aha, léky. Je to dar, tak tady nic, OK, takže vylečený jsem, nejsem teda na jedný, nebylo tu nic k jídlu, což není úplně fajn, ale budíš. Dáme si tyčinku, já jsem prosím klidně ještě vyrobit i nějaký šípy. Plné emocí rojmů. Tak, tam máme ten. Ty kokso, kolik jich tu zase je? Uvovovov, tak tady to bude asi výživný, tak počkej. Bum. Tak, ještě si dej tyčinku, bum. Tak, dobrá vážení, chcete to, máte to mít. Takhle by to šlo, nebo jste to chtěli trošku si jinak jako představili? Je vás trošku méně než původně. Určitě nějaký šéfik? Kolik sneseš? Oštěpů. Vyrobil jsem si 4. Koksa. Pojď s ním.
Chtěl do hlavy tě ho narvat, ale bohužel. Tak jinak to zkusíme. Kolik jsem se ještě hle? Bože, ty jsi nějaký kapitán. Pozbírat kapitány. To je fakt ostrý nějaký. Tak už zesní, ne? A myslím, že jste měli ještě sebou ještě frajera jednoho. A ty váčky, ty si beru, protože to... Ještě furt? On by to chtělo to, vidí, udělat si zase nějaký... Nějaký ty... Brnění, je na to. Tak vyrobíme si pár těchhle z těch, to bylo zase jak pro vás. Pro vás, kostěná zbroj kosti asi logicky, a co? A páska? Běží tukaní zase. Co tenhle ten mi tady může jako chtít, teď mi řekni. Po tom, co jsem tady předvedl s jeho kámošema. No, si za rámeček nedáš, kamaráde. A já ještě jako bonus, oštěp. Vyřešil jsem vás už dost. Tak, vláčne, no tak já bych se procpal směrem teda se k tomu žralokovi, co nejvíc zkusím najít ten potravený bunkr, nebo to se taky ukončit, že už tady těch dnů je vela, napiju se na to teda. Tak já kouknu ještě po cestě, co by tu mohlo být, třeba jestli tu něco nepřibylo. I když tady v těch rybářských, já nevím, bylo vůbec tady něco předtím. Já i šípy. Ale těch mám prý vela, ok. No, látka. Jsou věci, které se určitě nestratí nějaké ty. Bude tady provádat, jasně látka asi, ok. Pořád nějaké ty šípy. Ale nic. Fuj, tak jako by vážně, dobrý den, pane. Pičácící zase. Zoufalí. Lopičí, hele, lebica. Tady ty šípy, víte, počkej, já bych mohl. Když už mám tady těch tolik šípů, tak bych je mohl začít používat, ne? Či? Tady nezměnit, to vždycky šlo. Challenge! Tam dej telefon. Kde jste, žebráci? Po mě co házíte? Zkoušaj ještě jednou. Pomohu ti. Pomohu i tobě. A taky. Nezdrhej. Nemáš kam stejně. Ty jsi zmetek. Nikoli jeli z rytmu, já jsem chtěl, kam se jsme to chtěli jít, to kolem těch křížků tamhle rovně, což musím. No podél tí vody asi, ne? Jo. Tak tady je ten bunk, ten tajský s tou potravinovou bankou, ne. Ježiš, jsou tu zase žebráci, jo. Ne, to je zase kopání. Já se sedlek, vy jste normální? Co tam dělali? Jasně. OK, takže to jen tak, abyste věděli, že pořád pokračuju a že je to v pohodě. Teď mě vyděsili tamhle ty pardálové. Tak já půjdu tady po ure, tady je krás. Tady bych si založil i osadu. Tak, počkej, Verka. Já se takhle rozhlídnu. Navigaci, no, my jsme na blbým místě, my potřebujeme až tamhle. Strašnou dálku. Jej. Vřeštění. No tady jsou taky úplně nádherný ten západ slunce, ale už bude tma. Ale já už se blížím k tomu
dalšímu tomu bodu, tady už jsem jakoby skoro na tom začátku zase. Respektive obešel jsem to okolo té skály a hory. Tady je to pěkný, tady je to pěkný, ale smívá se proklatě a tady je to strašně vysoko, asi zabiju. Bože, se dostat dolů k tomu pointu. Ale měl jsem jít spodem, byla chybica. Tohle nemůže dopadnout, jo. Tam střílí zase, slyším až sem. Virginie. Tak počkej, kde seš tam? Pane, chceš chodit s baterkou takhle po lese? Wow, to už jsem si myslel. Ne, tak to je taky opět jenom místo s lopatou. Dobrá. Tady je ta karta dokonce, nebo co tu je. A pak už zbývá jenom tamhle ten. Co to tady je? Čemu oni bojujou? Takže už jsou tu mutanti. Dobrý vědět. A oni proti sobě bojujou. Lol. Tady čo jako něčo je? Tak to je báječné, tam ti vylezejí na povrch. A co tam chtěli dělat, nebo co tam dělali? To mě docela zajímalo. No kouknu semhle, tohle je totiž jistota, že je bunker, že jo. Jsem prošel ty tři tečky, to byly lopaty, já se to furt nepamatuju z hlavy. Ještě jak jsem daleko od toho, ale tady to je jasná věc. To znamená... Ale nemyslím si, že to je ten potravinový. Proč tak to bude tady, ne? Mám dost baterky, akorát. Ťuk, no něco se tu malinko načetlo možná. Trošku škublo, že? Tyhle ty zvuky už tu bejvávaly. Tohle to mě nevyděsí. No zavřený to je, člověče, ono to bývalo zavřený. Food and... ale on to bude potravinový bunkr. On to bude potravinový bunkr. Alalalala. A on tam někdo bude? Jej, ona je tam tma. Já ti nevím, člověče, Houstone. Buďme opatrní. Může se cokoliv... Ach, jídlo. Haló? Je tu někdo? Jsme tu do... Ani není. Až to bylo zavřené, to mě... Sorry. To mě vyděsilo. Tak mám možná až za... Zatím, za... Jo, aspoň jídlo a takový ty věci. Až za tou karticou. Možná. Nevím, ale každopádně mám tu jídlo, takže... To je to, co jsem v podstatě taky hledal a... Na... No hele, já jsem se už teď rozhodl po té cestě, že fakt je to dálka, to znamená, že já si tady musím určitě vyzvednout, vzhledem k tomu, že mutanti už jsou stejně na povrchu. Takže mě už je to víceméně jedno. To znamená, příště uděláme opravdu náhled na ty jeskyně. Takže není na co čekat už. Zbytečně se tady živořit. Úplně zbytečný kortič, už mám nějaké zásoby, zase molotovy, granáty, náboje, životy. Jakoby celkem dobře jsem na tom, si myslím. Takže bychom mohli příští epizodu směle vyrazit. Tak, takže teď už jsme to udělali zase dost, já to budu muset nějak se stříhat a splácat.
potravinový bunkr asi jo, ale boss asi až za karticou. Bych to tak tipnul. No, my se uvidíme, hele, vážní přátelé, já vám děkuji zase a již brzy s další epizodou. Naviděnou, naslyšenou. Čauky.